Mám pro tebe vzkaz, mysli na pohyb, sleduj! V téhle situaci jsi skoro každý den. A máš na výběr. Buď, anebo. Tak co říkáš? Co je lepší volba? Mysli na pohyb. Udělej něco pro své známé a pošli můj vzkaz. Když budeš mít štěstí, vyhraješ fitness náramek od Garminu nebo M-ko ovesnou snídani na celý rok.